den všem, jsou tu říjnové zprávy z gymnázia. Zářijové akce a také, co nás čeká tento měsíc, to všechno se dozvíte od našich redaktorů a hostů a začneme systematicky, od začátku. Právě začátek studia novým prvákům obohatil adaptační kurz. Na ten se vydali hned druhý týden a až na výjimky na kole. Adaptační kurz prvních ročníků se konal od úterý 8. do pátku 11. září, stejně jako loni v rekreačním středisku u Věšína. Téměř všichni účastníci se na místo vydali na kole a tak okrajovými částmi brdských lesů projela postupně 90 cyklistů. Během samotného programu kurzu byly třídy rozděleny na skupiny a každá absolvovala aktivity pod vedením jednotlivých instruktorů. Pestře složený program zajistil, že každý z prváků si snad užil to své. Pod vedením Lenky Pavelkové se studenti učili zacházet s GPS navigacemi a plnili i dobrodružné úkoly. Lucie Albrechtová si pro studenty připravila výtvarnou dílnu založenou na osobnostech prváků. Pod vedením Petra Vocílky se padalo do příkopu i lezlo po laně. Miloslava Šmolíková si připravila hru na šamany a ukázala studentům, jaké to je pohybovat se po hmatu. Zdeněk Vondrák se chopil protidrogové prevence. Nejvíce mi líbila hra Blbárna a díky tomu, že pršelo a všude bylo bahno, tak bylo super do toho bahna padat. Z adaptačního kurzu se mi nejvíc líbilo, že jsme tam jeli na kole. Také se mi líbily aktivity v lese, které byly docela poučné a víceméně se mi líbily i ubytovny. Tak aktivity, které nám učitelé připravili a speciálně GPS v lese. Tečkou celého kurzu bylo tradiční divadlo, které musela každá ze tří tříd připravit jako jeden tým. Letošní adaptační kurz se zapsal také do dějin školy tím, že se jí zúčastnilo všech 97 prváků. Michal Novák, GYM TV, Brdy. Procvičit si němčinu a poznat hlavní město našich sousedů, takový cíl měl zájezd do Berlína, na který se 3. zářijový týden vydala 50 gymnazistů. Skupina především německy mluvících studentů se v týdnu od 14. do 17. září vypravila na poznávací zájezd do Berlína a nedaleké Postupimi. Tady na ně první den čekala prohlídka historické části Berlína, kterou zahájili u památníku holokaustu. Končilo se v Pergamon Museum, kde je vystavena například i šteřina Babylonská brána, ale i mnoho dalších zajímavých historických předmětů. Večer dostali studenti rozchod na Alexanderplatz a mohli tak sami prozkoumat chování a kulturu místních lidí. Úterý studenti zahájili plavbou po řece Sprévě a měli tak možnost obdivovat Berlín z úplně jiného pohledu. Pokračovali prohlídkou zámku Charlottenburg a jeho krásných francouzských zahrad i anglického parku. Dále se jeli podívat na checkpoint Charlie, dřívější přechod mezi východním a západním Berlínem, a muzeum topografie teroru, kde byly k dispozici písemné i obrazové dokumenty z druhé světové války. Den zakončili na vyhlídkové plošině Panoramapunkt, kde si tak mohli celé město prohlédnout jako na dlani. Předposlední den památky vystřídala berlínská zoologická zahrada, a to hned ta 5. nejstarší na světě. Tady si nad rámec standardní prohlídky mohli studenti projít také budovu s mnoha akvárií. Následovala prohlídka interaktivní výstavy Story of Berlin. Večerní zastávka u slavné East Side Gallery, nejdelšího zachovaného úseku berlínské zdi, krásně zakončila program celého dne. Ve čtvrtek studenti vyjeli na střechu budovy Říšského sněmu Reichstagu, kde se žáci v prosklené kopuli na střeše budovy mohli naposled pokochat výhledem na celé město. Dále už všechny čekalo město Postupim. Nejen zámek Sanssouci s krásnými zahradami, ale především Sicilienhof, kde se po druhé světové válce konala postupimská konference. Celý zájezd proběhl pod vedením profesorek Ivany Maškové, Libuše Forštové a ředitelky Ivy Kadeřábkové a u studentů zanechal jen pozitivní ohlasy. Nejvíce mi tady líbil Reichstag, zoo a Brandenburská brána. Zoologická zahrada byla úplně super, nejvíce mi líbilo akvárium. Skupina se vrátila kolem 10. hodiny večer před budovu školy. Adela Dobešová, GYM TV, Příbram. Jak se dělá televize? Tak zní název projektu, který už po 4. hostí Gymnázium Příbram. 16. a 17. října se sem sjedou redaktoři školních televizí z celé republiky a budou prezentovat svou tvorbu. Součástí akce jsou také besedy se známými tvářemi. Více informací má Václav Vešťák. Ahoj Vašku, na koho se můžeme těšit?
Hezký den. Myslím, že složení letošního ročníku bude opravdu hvězdné. Návštěvníci se mohou těšit jednak na osobnosti, které v minulosti na gymnázium už zavítali, například na generálního ředitele České televize Petra Dvořáka, meteoroložku Taťánu Míkovou, sportovního komentátora Roberta Zárubu nebo moderátora Jakuba Železného. Zároveň ale přijedou osobnosti, které naše pozvání přijali úplně poprvé, například moderátor Václav Moravec nebo dramaturg pořadu Reportéři ČT a zároveň jeho moderátor Marek Wollner. A odkud k nám školní televize přijedou? Školní televize k nám přijedou opravdu z celé České republiky. I v tomto směru bude letošní ročník rekordní. Přihlášeno jich máme celých 13. Přijedou například školní redakce z Prahy, Zlína, Borohrádku, Litomyšle, Opavy. Takže myslím, že návštěvníci se mohou těšit, že uvidí tvorbu celé České republiky. Je akce určená jen pro školní televize, nebo se mohou přijít podívat i studenti školy? Samozřejmě se mohou přijít podívat i studenti gymnázia, může se přijít podívat i celá široká veřejnost, budeme velmi rádi. Pokud by z nějakého důvodu dorazit jste nemohli, můžete sledovat živý přenos z některých přednášek na stránkách projektu www.jaksedělatelevize.cz. Děkujeme za informace a budeme se těšit. Školní televize už tradičně vyráží také mimo školu a některé její reportáže můžeme najít v rubrice Za humny. Ta následuje právě teď. Dobrák Fest. Takto se jmenuje koncert na podporu nadačního fondu Dobrý anděl, který se konal 19. září už podruhé na K-farmě v Žežicích. Festival byl zahájen kapelou Bastardi, kde mimo jiné vystupuje i gymnazistka Markéta Ševčíková z 2. C. Dále účinkovaly kapely Výčep a Pakáš, kde je zpěvákem Jaroslav Friebert. Výtěžek z těch akcí, jak z loňský, tak z letošní, půjde přímo na podporu nadačního fondu Dobrý anděl. A jak bylo vidět, návštěvníci si zábavu a hudbu patřičně užili. Letošní ročník Dobrák Festu navštívilo velké množství lidí a také dětí. Nejmladší návštěvníci se tu vyřádili na dřevěném koni a na houpačkách. Chutné jídlo a pití za rozumné ceny ještě více zlepšilo náladu účastníků festivalu. K té určitě přispělo i dobré počasí, a tak si užívali všichni návštěvníci, mezi kterými byli i naši spolužáci z gymnázia. Festival byl opravdu vydařený a na konto nadace se vybralo skoro 25 000 korun. Michal Novák, GYM TV, Žežice. A je tu tradiční rubrika Zajímaví studenti. Do kvarty chodí trojice žáků, kteří v loňském roce se svým robotem vyhráli celorepublikovou soutěž. Jaká byla k vítězství cesta a co následovalo? Zjišťovala Adela Dobešová. Já jsem Vojtěch Ježek, jsem z kvarty a je mi 15 let. Já jsem Jan Hlaváč, je mi 14 let a chodím taky do kvarty. Jmenuji se Vít Gerdon, je mi 15 let a chodím do kvarty. Vy jste se kluci v letošním roce stali mistry republiky v robosoutěži, což je celku takový netradiční koníček. Jak jste se k tomu dostali? Čí to byl nápad, že se zúčastníte? Tak nápad to byl můj a Vojty, protože jsme se jednoho dne, když jsme šli z jídelny, všimli letáku, který byl na nástěnce školní a tam vlastně nás to docela zaujalo. Tak jsme se domluvili, že bychom se mohli přihlásit. No a poslední možný termín mi Vojta zavolal, jestli by to teda to zkusíme. A já jsem se mu řekl, že ano, tak jsme skontaktovali i Víťu a Vojta to všechno přihlásil. Jaká byla pravidla soutěže? Měli jsme projít co největší část bludiště, na který bylo 40 bodů, něco jako Pac-Man, a za dobu 90 vteřin ovládnout tu největší část bludiště. Z čeho jste stavili robota? Byly i na tohle pravidla? Museli jsme postavit robota ze stavebnice Minstone a musel být v určité velikosti. Musel mít 28 cm do šířky i do délky. Měli jste nějak rozdělené pozice nebo jste všichni pracovali na všem? Tak Honzík, ten konstruoval především toho robota a Vítě spolu se mnou jsme to programovali. Poté Vítě ještě obsahoval toho robota. A Vojta byl vlastně kapitán celého týmu. Jak jste na soutěž trénovali? Dá se to vůbec? Tak, trénovat se určitě dá. Vlastně nejdříve jsme se domluvili, že dvakrát týdně tady ve škole zkusíme něco sestavit a potom to pustit, co to bude dělat. Takže jsme zašli za panem Benešem a ten se potom sám rozhodl, že nám postaví hřiště, vlastně, které bylo potom i na té robosoutěži, aby jsme na ně mohli trénovat. A potom, když jsme měli třeba někdy volno, tak jsme se také domluvili a trénovali jsme taky.
Měli jste jistotu, že když to vyšlo na tréninku, vyjde to i na soutěži? Protože tam na soutěži byl jiný povrch toho hřiště a ty pneumatiky mohly prokluzovat. Záleželo to na hodně faktorech a to právě nebylo někdy jisté. Vlastně když jsme vždycky tady pustili robota, tak robot se skoro vždycky, nebo podle toho, jak jsme to moc trénovali, se choval jinak. Takže jsme doufali, že to vyjde. Záviselo na nabití baterky a podle toho jsme si nebyli jistí. Že když nám to prošlo na 40 bodů, jsme říkali, jo, to je dobrý. A co když protivníci vymyslí nějakou lepší taktiku, kterou by tu bludiště prošli? Což by bychom to vlastně nemohli ovlivnit, i kdybychom nastrádali 40 bodů. Jak probíhal samotný soutěžní den? No, asi v 9 hodin jsme přijeli na Vysoké učení technické v Praze. A tam jsme měli asi 2 hodiny na přípravu robota. My jsme ho jenom lehce nakalibrovali a užívali jsme si pocit, jak to ostatním protivníkům nejde, jak se jim tam roboti pořád přeskakují překážky a tak dále. A přitom vlastně nám vlastně to poprvé sebralo těch 40 bodů, takže jsme byli spokojeni a nechali jsme toho a koukali jsme na ně. No. A vlastně jsme v té soutěži byli jediní, kdo získal maximální počet bodů. Takže tím, že jste sebrali vlastně maximální počet, tak vás vítězství nepřekvapilo? Nepřekvapilo nás, když jsme věděli, že do finále jdeme s soupeřem, který byl stavěn tak, že obcházel kolem stran a to bludiště bylo konstruované tak, že jste to nemohla projít všechny body bez toho, abyste odpustila tu stranu. Takže jste nemohla sebrat maximum. A jelikož náš robot to uměl velmi dobře, tak jsme si byli v celku dost jistí. Ale po té nehodě, co se nám stala, když se nám vypadnul jeden káblík a robot se zastavil a sebral za jedno z dvoukou pouze jeden bod, tak jsme pouze opět o jeden bod postoupili do semifinále. Hodláte se zapojit i v letošním roce? Tak zajisté se hodláme. Minulý ročník nás velice překvapil. Bavil nás a tento rok plánujeme, že se zúčastní i asi i 2 týmy. Pokud někoho robotika zajímá, má šanci se k vám přidat? No tak určitě, protože teď on pořádá vlastně škola Robokroužek, na kterém konstruujeme různé roboty a využíváme klidně i předlohy soutěží z minulých ročníků té robosoutěže. A vyrazil pan Beneš. Že ten kroužek robotiky v podstatě funguje pravidelně v pondělí, bude fungovat od 15:45, chodit tam můžou v podstatě libovolní zájemci. No a naším cílem je tam sestavovat roboty, kteří budou buď to podle fantazie těch studentů, anebo podle návodu. No a samozřejmě budou k tomu vytvářet příslušný programy, tak aby ti roboti se chovali tak, jak autor chce. Nezůstaneme vám dlužní ani dnešní anketu. Po chodbách a ve třídách jsme se ptali studentů a učitelů. A na co? To se dozvíte přímo v anketě. Jaká je tvoje nejoblíbenější pohádková postava? Krteček přece. Jasně, že Harry Potter. Maková panenka. Krtek. Doris filmu Hledá se Nemo. Loupežní Krumcajs. Moje nejoblíbenější pohádková postava je Dubínek. Moje nejoblíbenější pohádková postava je Arielka. Tak za mě je to taťka Šmoula. Hurvínek. Tak moje oblíbená pohádková postava je vlk z červené karakulky a bylo mi velmi líto, že mu jeho plán nevyšel. No Víla a Málka přece, ta je nejkrásnější. Tak pro mě je to dědeček Hříbeček z Mrazíka, protože to byl správný ruský mužík, který zaklel sebestředného a zlého Ivana a přispěl tak k rozvoji ruského impéria. Přichází čas pro Michala Nováka, který má připraven stručný přehled akcí, které nás čekají v říjnu. Mám pravdu, Michale? Ano, je to tak. Dobrý den. Pojďme se teď podívat na výběr toho nejlepšího z následujícího měsíce. V těchto dnech až do pátku 9. října si užívá na ozdravném pobytu třída Prima pod vedením Štěpánky Očenáškové. Dnes také do Prahy na divadelní představení v angličtině vyrazila skupina pod vedením Marcely Haškové. A kdo divadla nemá dost, v
podvečer začíná cyklus představení Příbramského klubu mladého diváka komediálním thrillerem Umění vraždy. 16. a 17. října vás pak ještě jednou zveme na besedy a prezentace v rámci projektu Jak se dělá televize s Českou televizí. A pak zasloužené prázdniny. Ty podzimní přijdou na řadu po středečním státním svátku 29. a 30. října. A o dalších akcích se budete postupně dozvídat z našeho webu. Přejeme vám hezké říjnové dny a v listopadu naschledanou.